Takže Karel Plášek po vítězství nad finále tady na Itálii 4-1. Tak Karle, jaké jsou bezprostřední pocity po získu zlatých medailí? Je to superový, strašná euforie a já jsem strašně rád, že jsme to zvládli. Co samotný zápas, jak jste ho viděl? Z začátku Italové hráli dobře, dali nám gól, to nás trošku nakoplo, pak jsme jim dali gól do šatny, to nás nakoplo ještě víc a pak už jsme dominovali. Přesto v prvním poločase se tam měli několik šancí, ale ta produktivita vázla, čím si to vysvětlujete? Nevím, asi nervozita, ale nakonec jsme to prolomili a jsem za to rád. Zmínil jste ten gól před přestávkou, bylo to ten rozhodující moment, kdy to vás nakoplo? Já si myslím, že to byl hodně důležitý a pak už jsme vlastně jim nepůjčili skoro puk a dominovali jsme. Co jste si říkali v pauze? Že musíme hrát furt stejně. Jako, že jsme vyrovnali, je to dobrý sice, ale nesmíme polevovat a dohrát to až do konce. Z kraje druhé poloviny přišel váš gol, když jste se rozjel od červené a zastavil jste se až pukem v bráně. Jak to tam probíhalo? Naši kluci šli vystřídat, já jsem se vlastně zastavil za naší bránou. Díval jsem se, pak Italové tam udělali chybu, mě se to otevřelo a viděl jsem volnou cestu, jak jsem jel. Dopadlo to dobře. Vy jste vlastně tady jako kapitán, jak hodnotíte celý turnaj? Bylo to superový, hlavně super týmy. Tady organizace bezvadná se zlatou tečkou, takže úplně výborný. Co diváci? Diváci hráli vlastně celou dobu dopředu. Jak jste to prožívali vy jako hráči tu atmosféru? Jo, bylo to úplně úžasný. Ani jsem nečekal, že takhle budou fandit. Bylo to fakt bezvadný a nic lepšího jsem si nemohl přát. Tak jo, díky a gratuluju k zisku medaily.